země Řehoři už navždy bude patřit mně. Na stráž! Král Vítězslav. Králi! O, králi! Věrně jsem strážil králi a pak zakejhali husy a já... Zachránili mi život, hlupáku. On usiloval o moji hlavu. Odpust, králi, odpust. Jsem velký hříšník, králi. Přestaň už s tím kdákáním. Jen se na ní podívej. Je tichá jako holubice. Královská husa. Ještě tiší by byla na pekáči. Meč, ty zpropadená hubo. Vděčí mi za život. Vzburcuj vojsko. Ať je král Řehoř! Ať je král! Ať je král Řehoř! Ticho, ať je král Řehoř! Tu máš. Děkuji. To jsou královské husy. Přinesou ti štěstí. Já bych tě nejradši zakroutil krkem. Husí slavnost na královském dvoře. Korunko. Tatínku, rozkvetla louka. Slavnost už začala a dcera má v hlavě louku. A ty se nezlobíš. Milá dcero, kdybych se měl zlobit pokaždé, Když jsi někde jinde. než já chci, tak bych tě musel zavřít do šatlavy. Tak zvážni tvář. Jdeme se ukázat na slavnost. Já, král Řehoř, vás všechny vítám na svém hradě. Je tomu již 15 let, co král Kamenného království mečem a ohněm sužoval naši zem. Sám sebe však potrestal, když proti mně strojil vražedný úklad. Včas mě tenkrát probudili bílé husy. Tak vidíte. A od té doby jste slavné. Proto ať je dnes veselo po celém kraji.
vaše muzika burhací jako vítr a zpívá jako skřival. Hrom do bubnu. Cinkal, pane králi. Ať mi smyčec uletí. Cinkal, houslák výsosti. Já z toho dočista usnu. On už je takový. Spinkal jeho jméno jest. Vy jste mi povedená táska. Břinkal, cinkal, spinkal. Pytel na knoflíčky. Ať mi smyčec uletí. Vy tři si nám nedejte pozor. Břichopásek, tintěra a naleštěný muzicíra. Abyste nešli vrzat do šatlavy. No ne, podívej, kejklíř. Nechceš králi šaška, co je za mýš prým? Nechceš králi šaška? Já o jednom vím. Korunko, každý prý už šaška má. Co kdybychom ho měli taky? Co ještě umíš? Kejklíř umí všechno. Tak přistup blíž, kejklíři. Pane, Pane, jsem král. Tak hezky na kolena. záleží na slovíčku. Králi, já mám své kejkle. Ty svůj trůn. Já jsem jen kejklíř. Ty jsi pán. Pane králi, já poslouchám. Máš jazyk z ještěrčích ocásků. Dobrá, můžeš zůstat. A zdali bude plný měšec tvůj či záda, to rozhodneš ty sám. Princezno, králi, Huba mu jede. Kdo ví, co je zač? Náš král snad ztratil rozum. Takový darmošlap. Každý člověk má někde na nebi hvězdu, která k němu jednou promluví. Já mám taky hvězdu. Hvězdu, která k němu jednou promluví. Jen se dobře dívej. Co vidíš? Nic. A teď? Co vidíš? Princeznu. Princezna Korunka. Krásná jak svítání. Co ty si zač? Jaké to podivnosti tady máš? Co umíš? Jsem hvězdář výsosti. Hvězdář. Hvězdář. Podivné řemeslo. K čemu to zapotřebí? Čtu hvězdy, králi. Čtu z dobrých hvězd a ze znamení na nebi, komu je jaký osud předem přichystán. Zbytečné. Osud? Co s osudem? Každý má takový osud, jaký mu právem náleží. Hvězdy jsou moudré. Vědí všechno dřív. Každý prý má svou. Ta moje cizinče je blízko. Blizoučko, princezno. A ty? Máš jméno? Jsem Petr. Hvězdář Petr. Hvězdář Petr. Korunko, pojď. Stráže! Stráže!
Odveďte ho! Přikovejte mu ruce a nohy! Kdo z vás má ještě v ruce zbraň? Běžte všichni pryč z mého hradu! Je konec radovánkám, rozumíte? Je konec! Stráže! Na svá místa! Je konec slavnosti! A tobě děkuji. Kdo zachrání krále jako ty mě dnes, má právo být mu na blízku. Přijímám tě do svých služeb. Šimone, zaveď ho do komnaty ve věži. Tam budeš hvězdám blízko. Král Řehoř Vlídný! Král Řehoř Vlídný na vědomost dává, že ode dnešní noci se zakazují všechny slavnosti, bály, muziky a traktace. Král Řehoř Vlídný na vědomost dává, Král vlídný, že ode dnešní pěkně vlídný. se zakazují všechny Kdo pak mu to jméno dal? Hvězdáři, jsme tvé dobré hvězdy, jsme tvé sestřičky. Hledal jsi mne a nepomne. Jsem večernice, královna a já jsem nejjasnější. A já jsem nejkrásnější. A já jsem hvězda jitřní. A já jsem hvězda Korunčina. Korunko. Princezno Korunko. Korunko, je čas jít spát. Jsem ráda u tebe. Ještě malou chvilku a už půjdu. Podívej hvězdy. Každý prý má svou. Dobrou noc, Korunko. Dobrou noc, tatínku. Přišel jsi mě zabít. Proč? Řekni proč. Ukážeš mě svoji tvář? Ty nemáš ústa. Mluv. Kdo tě poslal? Tvoje hvězda je blízko vedle mé, chvěje se jak pírko v dlani schoulené. Když se usměje hvězda zářivá, zeptám se jí tiše, zda mne ráda má. Podívej, princezno, tam napravo je hvězda, co ti patří. Je nejjasnější ze všech tady kolem. Zlatá a třaslavá jak pírko v liáku. Jak je bledá.
chvěje se jak pták. A kde máš hvězdu ty? Tam. Vidíš? Je tvé na blízku. Ta září jako plamínek. Každý večer, když bledá souhvězdí vstávají na nebi, můžeš se učit hvězdy číst? A bude tvoje hvězda stále tak blízko vedle mé? Ano, princezno. Obě budou bloudit temnými nebesy vždy spolu. A ty znáš jejich cestu? Vede mléčnými drahami a světelnými kraji. Zaspíval? Ani hlásku, je jako z kamene. Hej, ty! Co s tebou? Čeká tě jenom jedna cesta. Podívej. Ten kámen, to jsi ty. A takhle skončíš. Na dně propasti. Rozvázali jste mu jazyk? Promluvil. Ani slovo. A tě vykonám trest. Ještě dnes. Je. Hop, hop. Hop, hop. Ticho. Je. Je. Hopa. Ty znáš tu pečeť? Mlč! Šašku zlodějská! Jeď! Je. No. Dostaneš zlato, koně, dvůr i stáj, jen když mě nezabiješ. Jsem král Vítězslav. Syn krále Kamenného království. Stůj! Ty! Ty už nic nepotřebuješ. Ať se napije. Ještě očeká cesta vzhůru. Jsem 5krát bohatší než tvůj král. Nikdo se nerozví, že jsem dál naživu. Nikdo mě tu pravým jménem nezná. Najdu ti místečko. Bude jak pro tebe stvořené. Hni se! Ty podrž koně. A ty se postarej o vodu. Nevidíš, jak je ten kůň schvácený? A já mu zatím najdu pod bradičku balvánek, který mu bude slušet. Jdeme. Pojď. Měj rozum, člověče. Vrátím se zpátky do svého království a tady nikomu na rozum nepřijde, že bych byl ortel přežil. A co moje hlava? Vezmu tě ke dvoru. Římoto, budeš velitelem veškerých mých vojsk. Peněz a vína, co hrdlo ráčí. Velet všem vojákům, panečku, to by šlo. Však jak tě najdu? Půjdeš tím průsmykem a dostaneš se k strážím. Stačí, když ukážeš řetěz. Utíkej. Však já přijdu. No. Buď s Bohem, hejklíři! Brzy nashledanou, králi. Že ani nekřičí. Byl strachy bez sebe. Hej! Vy dva! Šašek už došaškoval. Táhneme nazpátek. Proč? Proč? Kdo by chtěl moji smrt? Králi. Vykonáno?
Nenávist nepramení z náhody. Promluvil? Ne. Řekl, kdo ho poslal? Ne. Prosil? Ne, králi. Ani nemuk. Římoto, jdi a dohlídni na stráže. Králi, ten už se nevrátí. Kdybys věděl, Řehoři blídný, o čem vím já? Má tu kdo na zemi tak převelikou moc. Povědět dopředu, co přijde. Zítra, pozítří, za týden, za rok. Čtu hvězdy výsosti. Čtu z dobrých hvězd a ze znamení na nebi, komu je jaký osud předem přichystán. Hvězdy jsou moudré, vědí všechno dřív. Co je mi po hvězdách? Tatínku. Bojím se o tebe. Pojď se mnou za hvězdářem, budeme ve hvězdách číst. Tatínku, prosím. Korunko, kdyby každý znal předem svůj osud, tak by bylo všechno jinak. Neboj se, tamten už se nevrátí. Dobrou noc. Dobrou noc. Králova hvězda je ta bílá, tam dole na jihu, vidíš? Je celá bledá. Teď ji přikryl mrak. Dobře se dívej, princezno. Už se třpití. Měl kejklíř také hvězdu? Každý má svou hvězdu, Korunko. Ukaž mi tu mou hvězdáři. Tam, králi. Na jihu. Ta dole? Ano, pane. Je bledá. A osud? Přečti, co je tam napsáno. Dobrý i zlý králi. Někdo tě miluje, jiný tě nenávidí. Chce mi po hvězdách. Ty, ať si rozkazují v nebi. Vděčím ti za mnoho, hvězdáři. Hleď si svých hvězd, však dceři vyhni se. Je královského rodu. Tatínku, to... Už ani slovo, Korunko. Je to jen hvězdář. Mé hvězdy říkají... Až mě kdy přesvědčí, že mají jakou moc. Princeznu ti rád dám a třeba i celou zem. Jenže to bude na svatého nikdy. Můžeš tu zůstat, nejsem nevděčný. Princezno, králi. Budeš mít všeho, co si budeš přát. Však ke korunce je tvá cesta uzamčena. Dobrou noc, Korunko. Dobrou noc, tatínku. Šimone, dej hlídat hvězdáře. Tvoje hvězda
Blízko vedle mé chvěje se jak pírko v dlani schoulené. Když se usměje hvězda zářivá, zeptám se jí tiše, zda mě ráda má. Tvoje hvězda je blízko vedle mé. Dobrého dne ti přeji, princezno. Janku, dohlídni na koně a na kováře. Haj, haj, husa. No bobulka, haj, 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 haj. Korunko, dobré jitro. Princezno, princezno! Princezno, to byl jen mráček, počkej, až přijde hromobytí. Utři si slzy, já mám na ně lék. Otevři dlaň. No, lék pro princeznu to ano. Ne však pro krále. Hvězdáři, ty jsi na mne zapomněl. Ne, to bych nedokázal. Proboha, kdo to je? Neboj se, je to jen loutka. To jsi udělal pro mne. Ne, vlastně ano. Ano, je tvá. Prohlídni si, možná ti někoho připomíná. Bože můj, tatínek, na mou duši jako živý. Ale proč si to udělal? Až to král uvidí, navždy se rozejdeme. Usměj se, Korunko, ta loutka tvému otci pomůže. Hleďme. Ztratili jste oba řeč? Odpusť, králi, já... Vidím, že po dobrém s vámi nic nezmůžu. Takže si zabal fidlátka, maestro hvězdáři, a jdi, odkud si přišel. Ne, otče, Počkej. Prosím. Co to je? To mám být já. Tak to mám za všechnu svoji dobrotu. Za všechnu zhovívavost. Tatínku, ne, tak to není. Ta loutka, králi... Ty mlč, už ti rozumím. Jsi stejný jako on. Teď už vím, proč jste oba dva přišli ve stejný den. Ale ty jsi chytřejší.
Zesměšnit mě a potom se zmocnit trůnu. To není pravda. Stihnete stejný trest, jako toho tajtrlíka. Tatínku, pro boha, už dost. Ty taky mlč. Jsi dcera králova a stojíš proti mně? I hvězdář si ze mě může tropit žerty. Jen se všichni podívejte. Tohle je váš král! Co se... Stráže, stráže! Stráže, chyťte toho muže ve voze, chyťte ho, chtěl zabít krále! Kejklíř. Hvězdy mi nelhaly. Viděl jsem na nebi, že jeho hvězda ještě svítí. Věděl jsem, že se přijde znovu mstít. Jsi moudrý, hvězdáři. Zachránil jsi mi život podruhé. Děkuji ti. Odpusť. Králi, Tatínku, my jsme si s Petrem přísahali věrnost. Jsi dobrý, čestný a chytrý mládenec. Korunka je dcera králova. Ty však nejsi královského rodu. Odejdi, hvězdáři. Navždycky. Tatínku, prosím. slíbil si králi, když tě přesvědčím, že... Že hvězdy mají moc. Tak korunku ti dám a třeba celou zem. Já vím. Však co je mi po hvězdách? Odejdi, hvězdáři. Králi. Ne, korunko. Rozhodl jsem. Rozumíš tomu? Já taky ne. Římoto! Stráže sem! Čert vzal všechny hvězdy! Králi, Římota zmizel. Asi ho odneslo to noční hřemění. Odpusť, králi, já přitom nebyl. Římota ho chtěl srazit sám. Asi vám oběma srazím hlavy do škopu. Nás nechal u koní. Římota zmizel. Dej to sem. O tom kliči až později, Šimone. Král Vítězslav. Mě klame zrak. Jsem jeho syn. Přišel si pomstít otce. Uhodls, Řehoři, vlídný. Byl jsi tenkrát ještě usmrkánek. Nevím, co ti napovídali. Já se jen bránil a byl jsem rychlejší. Zabil si mého otce. Zabil jsem toho, kdo mě chtěl ve spánku zabít. Přišel si zákeřně stejně jako on. Lžeš. Otec byl mocný. Velký král. Ano, byl mocný. Ale chtěl si vzít, co mu nepatřilo. Mé království i můj život. Lžeš, to není pravda. Jsi stejný jako on. Zůstaneš téhle tmě a už s ní nevídeš. Podívej, princezno, tam napravo je hvězda, co ti patří. Je nejjasnější ze všech. Zlatá, třaslavá jak pírko v liáku. Tvoje hvězda je blízko, blizoučko vedle mé. Hvězdáři. Petře. Korunko, dcerko moje, probuď se. Petře, To byl jen sen. to přece nebyl sen. Pláče už bylo dost. Zavoláš hvězdáře. Ach, kde tomu je konec. Určitě na tebe zapomene. Petře.
za psí chlup. A pytel na knoflíčky a hlava na věšák. Kdo to jak živo slyšel? Království, kde pro muziku není místo. Král je král. Třeba se mu to v hlavě hnulo. Kdo ví? Řehoř vlídný. Třeba má trápení ten náš pan král. A co my? My máme taky trápení. Já bych tě cinkavý snědl i s housličkami. Už zase. Dej pokoj. Ještě by ti zaskočil smyčec. Ach jo, Holenkové, je s námi dočistá amen. Teď už nemáme ani drobeček. No tak, bráškové. Já mám v čutoře ještě trochu vína. Co s vínem, toho se nenajíš. Ty hladový kraji! Ty hladový, chtivý kraji! Krčí se tu někde koroptev? Čeká tu někde včelí plást? Ty hladový, křivý kraji! Práškové! Neumřem! Zbytkale, vstávej! Co je? Houslák se nám zbláznil. Třeba se stal zázrak. Hrachu na 10 obědů. Máš ty můj cinkavý hlavičko svěcená? Pečení holuby to zrovna nejsou, ale... Safraport Bráškové, kdeže to vlastně jsme? U vlčí studánky. To znamená, že tady na vršku stávala šibenice. Šibenice? Ach, bože, rozbože. Odpusť nám hříšníkům. Bráškové! Kdo neví, nehřeší. Komu se nelení, tomu se zelení. A kdo má plné břicho, je vesel. Řínkale, cinkale, Bráškové, kam jste se poděli? Já vás nevidím. Panenko Skákava, pomoc! Ten hrách je čarodějný. Avaš, stojíš mi na břiše. Jsi jako plný sud. Jejda, ty ses nevypařil? To tedy znamená, že my jsme neviditelní. Jsme neviditelní. Šáry, Máry, jako by se mi rozum ztratil. Kde máš to vínečko, Břinkale? Trochu si schladím hrdlo. Hrůzo nad hrůzy. Já tě vidím, Spinkale, kamarádíčku. Napijte se a bude se vším amen. Kde jsi? Na, dej mu. Vem si. Břinkale, Spinkale. A teď z čerstva z těch čarodějných míst. A už nikdy nashledanou. Třeba se někdy bude hodit. Jen pojď, hrášku čarodějný. Muzikanti nemají na růžích ustláno.
Počkejte! Co to bylo za kouzla? Vy umíte čarovat? Hvězdář! Hvězdář hrdina! Hrom do bubnu. Taky na vandru. Královská odměna a děravé kapsy. Na toulkách je líp, než na královských plesech. Co jste tu trojčili? A s kocoura psí chlup. To není jenom tak, hvězdáři. My jsme čaroději. Z Dolíkových hor. A ty? Co tady hledáš? Král nevyhnal. A to si necháš líbit? Nejsem královského rodu. A princezna? Pláče. Tak takhle to je. Podrž. Hrášek na vršcích chutná někdy líp než pečinka. Pan král se bude divit. Pan král nás pozval a ještě o tom ani neví. Jestli tě uslyší náš velectěný král, budeš se kutálet až k hlavě. Kde si tě holenci uvaří k přesní dávce? Pomoc! Spaste duši! Tam! Hrůza! Tam! Králi! Co jančí, Šimone? Ztratil jsi rozum? Kdo se opovážil? Čaroději z Dolíkových hor. Z Dolíkových hor. Co to znamená? Ctihodné vaší dceři. Princezně Korunce. Korunce. Ano, pánové, jste u mě vítáni. Následujte mě. Kokta. Dej pozor, Břinkale. Ještě jsme nevyhráli. Jen pojďte dále, slovutní čarodějové, prosím. Korunko, vedu ti vzácné hosty. Čaroděje, kteří tě potěší. Korunko, tvoje hvězda je blízko vedle mé. Korunko, ty máš najednou oči jako hvězdy. Brzičko bude svatba, ale teď ani slovo. Housličky, bubínku, trumpetko, děkuji. I tobě, tatínku. Já věděla, že jednou ustoupíš a dáš mne Petrovi. Počkat. Co to má znamenat? Už jsem jednou řekl ne. Ne a ne. Ale no pánové, no co to je? No ne. Chci svlažit hrdlo. A pytel na knoflíčky, ty jsi to vyve. Ještě jsme nevyhráli, ať nás král nepozná. Tak, no, hopla.
Jsme čaroději a dokážeme jít, kdy se nám zachce, neviditelní. Kdykoliv je třeba. To vůbec není špatné, králi. Vždyť se ti princezna upláče k smrti. Králi, tak dej jí pro pána už toho hvězdáře. Řekl jsem ne a dost. Ledaže bych se uměl vypařit jako vy, kdykoliv se mi zachce. Vše je možné, jestliže podepíšeš smlouvu, králi. Smlouvu? Proč pak ne? Prosím, pánové. Já, král Řehoř Vlídný, souhlasím, aby moje dcera Korunka vzala si za muže hvězdáře Petra. A povolím v království radost a muziku. Do smlouvy. Do smlouvy. Radost a muziku. Tak, tady, pánové. A teď čarujte. Pěkně to spolkni, pane králi. No. A co teď, čarodějové? Tatínku, otče, to se nestydíš. Ne. Petře, já tě mám tak ráda. To je moje ucho! Ano! Šoubaj! Všechno jste prohráli! Prohráli? A jak pak teď králi obživneš? Ale já přece žiju. Co pak mě neslyšíš? Slyšíme. Co s hlasem, ten synek? Tak, dost bylo her. Já také umím čarovat. A máme po muzice. Chtěli jsme princezně jen utřít slzy. Aby bylo veselo. Jako dřív. Nevíte, pánové, kam zmizela moje dcera? Do věže. Za hvězdářem. Bratříčku, hvězdáři, Petře, zapomněl jsi na své hvězdy. My víme všechno dřív. Smutný bude osud krále a celé země. Na západě hoří ohně. Musím mluvit s králem. Neměj strach, Korunko. Tentokrát král hvězdám uvěří. Uvěřím. Ale až na svatého nikdy. Tatínku. Králi, mé hvězdy promluvily. Na hranici hoří ohně a v temnopustých skal čeká mocné vojsko na ranní úsvit. Věře hvězdám, králi. Mají velkou moc a vědí všechno dřív. Jen tahle noc nám zbývá, králi. Tatínku, Petr ti 2krát zachránil život. Prosím tě, věř mu. Stráže! Tatínku, ne! My se máme rádi. Stráže! Stráže! Zburcujte hrad na celou zem! Udeřte do bubnů! Trubači na věži, ať troubí na poplach! Na hradbách zapalte ohně a svolejte vojsko! Králi Řehoři, jsem jenom hvězdář a nejsem královského rodu. Dovol mi prosím, abych za tvou zem mohl pozvednout meč. Ty hvězdáři si hleď svého díla.
Pojď, Korunko. Zítra budou na obloze také zářit hvězdy. Pojď. Šimone, 3 děla ku bráně, 2 na bašty a dejte vařit spolu. Vyběžte na hradby a brucujte kraj. Slibuji vám, jestli zvítězíme, bude v mém království pro muziku místo. Bráškové, kamarádičkové, však my si zase zahrajeme. Jo. Malinko skákavá, pihovatá, můj buben. No co tvůj buben, ale moje husy. Drobečci moji štěbetaví, zas půjdou do války. Jsou to vojska krále Vítězslava, krále Kamenného království. 3 děla ku bráně, 2 na bašty a dejte vařit smolu. Naložte vozy. Ty, Janku, utíkej k zadní bráně. Bráškové, jedeme. Aha, do toho. Jedna hlava, král Řehoř. Druhá hlava, mladý králíček. A pěkně šmik, šmik. Ať žije král. Ať žije král Hřímota. Ať žije král Hřímota. Ní slovo, Hřímoto, jestli chceš, aby nezhasla tvoje hvězda. Teď vydáš rozkaz vojsku. Král Vítězslav je živ a zdrav a všichni nechť se vrátí do své země. Ty víš, kde je král Vítězslav? Odvedu tě za ním. Zatrubte k návratu. Král Vítězslav je živ a zdrav. Nebudu tě soudit a nebudu se mstít. O tom, že nejsi kejklíř, víme jenom my dva. Připravujeme se k boji, protože tvé vojsko stojí na hranici mého království. Králi! Králi! Vedu ti hosta, pane. I tobě, králi Vítězslave. Stál v čele tvého vojska. Chystal však zradu. Chtěl vás oba zabít. Ne, králi. Chtěl jsem ti zachránit život. Ty zloději, kde jsi ho vzal? Já jsem ho neukradl. Dal mi ho tvůj otec. Lžeš. Můj otec už nežije 15 let. Okradl jsi ho a snad i zabil. Ne, to on. Přivedl jsem tvého otce do stanu, kde spal král. A kdyby u čerta nekejhali ty hloupé husy. O bože, spas mou hříšnou duši. Pryč s ním! Odpusť, králi, nevěřil jsem. A k vině svého otce jsem přidal nové viny. Postav se v čelo vojska. Ale máš-li za co? A proti komu bojovat? Tvé království už nemá nepřítele. Děkuji ti, králi Řehoři. S Bohem.
Petře. Tatínku. A já dnes plním, co jsem slíbil, ano? Tatínku. Tak běž už. A co hvězdy, králi? Že by hvězdy doopravdy věděli všechno dopředu. Ani jsem nevěděl, že je dnes svatého nikdy. Korunko, hvězdo moje. Do toho, drobečku můj, bude svatba a náš král bude zase vlídný.